Spontán 12. hodina! Družstvo! Dorobej popáka! Du! Romeo X-ray, Romeo X-ray, zde Bravo 20. Kontakt, čekej, přijem. Du! Rozumím, kriju! Cílem, bych řekl, dneska toho cvičení bylo to, že jsme vyzkoušeli nové zbraně, kde teda já osobně vidím velkou výhodu v tom, že se provádí, nebo dám se dodává ve dvou verzích, konkrétně myslím krátkou a dlouhou hlaveň. Naším úkolem tady při té operaci vlastně bylo to, že my máme už nějaké konkrétní informace, že máme čistit, hledat něco v nějakém určitém objektu, ať už je to kalát nebo nějaká skupina kalátů. A v tomhle směru se ta zbraň teda určitě osvědčila. Tak jo, jdem. Jdem. Před. Díra. Díra. Stát, dveře vlevo. Kontrola. Čistý. Granát připravit. Okno vlevo nahoře, levá čistý. Levá čistý. Stát. Dveře vlevo. Dveře vlevo. Kontrola. Čistý. Granát připravit. Granát připravit. Granát připravit. Čtyřka. Čtyřka ready. Vyrazit dveře. Před. Granát. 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 Jdem. Vlevo okno, vlevo čistý! Ano, čistý! Jde dole! Čistý, jdeme ven!